tu někdo? Slyšíte? Haló? Kde jste kdo? Ahoj. Haló? Jsem Marek Ben. O, ahoj, Marku. Potřebuju pomoc. Přidejte se k nám? Jo, rádi, rádi. A prozkoumejte s námi zázraky Tichého oceánu a jeho úžasného života. Marku? Marku, Evene, kde jsi? Dory, tady jsi! Kluci, pomoc je tady! Marek Even nám řekne, kde jsme? Bacha! No podívej se na to. Co všechno ti lidi nevyhodí? Marli, ne, tohle ne! To už ne! Vezmeme ji dovnitř, uvidíme, jak je na to.